Tyjo, kdy už tam budem? Za hodinu. Jo. Už chci, aby tady tato apokalypsa skončila. Třeba, že bys jednou řídil. Mě to neučili. Ale umíš to, akorát se tě nechce. Zase jsme nenašli žádný lék. Ach jo. Sami zombíci všude. No nic. Tak za jak dlouho tam asi budem? Už jsem viděl říkal před pár minutama. Já vím, no. To víš, já už jsem nedočkavý. Ne, nelez to, nebo to ještě pošlapy. Sakra, první motor vyřadil. Co? No vaj, To si děláš srandu. řídíme se. Ne, Ne. skáčeme, rychle. Do prčic. Padáci. Rychle, rychle. Jsme si 2 padáky radši. Hej, já tu čestku neotevřu. Tady máš jeden, tam byly 2. Se jí podařilo ještě otevřít. Počkej. Otevřu. Sakra, spadne to, musíme rychle, pojď. Otevřít zadek. Pojď. Jo. Tak. Mě to tam táhne. Sakra. Padák. Jde to sem. Pomoc. Pojď k té lodi, dělej. Vylezem to. Umíš dělat? Rychle, pojď. Cože? Zombík, pozor! Sakra! Kde jsi tady vzal? Nevím. Aha, už je noc. Sakra. Rychle na loď. Ty vole, pomoc! Sakra! Já šplhám. Zombíku. Pojď rychle. Do prčic. Nezdržuj se, pojď, na loď nevylezou. Fuj, já mám u sebe ucho. Pomoz mi, nahoru, rychle. A jo. Pojď. Díky. Dole. Tady je své. Co to jak má být? Ty to tady nebylo, když jsme odjížděli. Hezky. Hej, ono funguje rádio, to je radar. Ono funguje radar. Super. Jdu ho zapnout naplno. Tyjo, ale... No proč jsme je bychom zdrhat? Je tady tolik zombíků, že bys tomu ani nevěřil. Dělej, pojď. Jak se odsud jako dostanem? Tyjo, to nevím, kámo. Tady něco je. Mapy, ber. Ukáž. Rychle kompas. Pár. Loď, vzít. tady jsou lodě. Na, tady máš Jo? loď. A rychle. Jdeme. Otrhaný padák, tam už mi je na nic. Tak. Ja. Jdeme. To už je vypitý. Pojď sem, tady něco asi bude. Tady nějaký vodopád. Jo. Co to je? Au. Sakra, mi to tam táhne, pomoc, ne! Pryč. Sakra. To je vyplaná voda, sakra. Pryč z toho hnusu. Jacob, pojď. Fuj. To je hnus. Fuj. To není nic, pojď nahoru, tam Doufám, může. že mám na sobě, jo. Sakra, ale už mi dochází kyslík. Mě taky. Už mám jen zhruba Tady těžký 2 vzduch. hodiny. Tady něco musí být. Hej, brašny, beru pár. Brašny, hezky. Zapojit krystaly na napájení. To je nic. Kolečka konečně. A jo. Jo, jsou tady brašny, tak já vezmu jednu. Zase lékárničky, OK? Jo. Je tady kuše. Bude se určitě hodit. A bomby taky. Radši. Hej, maso, hej, jídlo, chleba, mám tolik chleba. Jo, já mám takový hlad. Počkej, mě tady jedna nejde otevřít. Jo, šípy, beru. A meč. Hezky, jablíčko v konzervách. Beru, tak.
Tyjo, tady tato je taky zaseklá. Já. Jo, super, je tady další kyslíková helma, brnění a tady, v této Tady to zablavený. Tam nic není. Je. Fuj, fuj. Hej, já bych se asi prospal. Co říkáš? Hej, hezky drily. 2 drily. Beru. Super, drill se bude hodit. A jo, a ještě něco na mlácení tady je. Já to Otevřu? vezmu i to, jo. Ale už Jo, jsem strašně... super. Hezky. To berem. Papíry, to si taky To je budu ještě hodit ta trošku. lepší. To je ta lepší. Musíme pryč. Už musíme pryč. Ne, No. tady budu... Už se vlezou zombici. Sakra. Pomoc! Zombík, jde po mně. Rychle vypadni. A to je silný pro... Sakra. Hej, ta GPS nějak nefunguje. Sakra, pomoz mi. Podej mi ruku. Já rozpítám. Co? Co? Co to děje? Pomoz mi. Nemůžu. Promiň, kámo. Ježíš, fuj. Kde jsi? Tady. Sakra. To je hnus. No, pojď, musíme rychle. rychle pryč. Pryč. Ale jsou tady jen hlavy zombíku. Divné je, že tady nejsou žádný zombie. Asi je to tady nějak neláká. No to je jedno. Pojď nahoru. Ten proud je silný. Já vím, ale musíš to dát. Kámo, dělej. To nedám. Hej, Sakra. pojď, tady je nějaká kyslíková bomba. Tady nahoře je něco kyslíkového, tady pod tím něco je. Rychle pojď. Já nevím, kde jsi. Sakra, ne. Utopíš se, kámo. Jo, já. Prostě ven. Já jsem venku. Jsem venku. Kámo. Sakra. Hej, Jo, Děko, zombie jdou po mně. Děko. Já mám ty mapy jsou v haj, tyjo. Hej, jediná zabalená jde použít. Jediná jde Super. použít. Fuj, už rychle pryč. Počkej, pojď nahoru. Jsem se napil. Vylezeš to, Děko? Možná, počkej. Jo, dobré. Já jsem to vlastně tak. To mi už zase nepůjde. Sakra. Dobrý? Jo. Tady je hlava zombíka, musím ji nějak obejít. Zkusím to nějak. Sakra. Fuj. Musíme rychle nahoru najít nějaký přístřešek. To je hnus. Vypovídej. Fuj, to je hnus. Fuj. Kde jsi? Ježiš, tady jsou mrtvé hlavy. Hlavy lidí. Musíš být někde blízko, protože ti je docela Jsem zřetelně. nad tebou. Jo, já se zdá, že nějak zřetelně slyším. Počkej. Jo, to nejde. Sakra. Tady ty kameny padají dolů. Já to zkusím, dobře? Jo, zkus. Hej, dobrý, pojď, podám ti ruku. Pojď. Díky, super. Zombici, pozor! A hořej. Jo, jim den vadí, to je dobré. Musíme rychle najít Tady nějaký něco je. přístřešek. Zabijeme vás. What? Teď už nikdo není mrtvý. Teda, naopak. Všichni už jsou mrtví. Musíme rychle nahoru. A tady není žádný východ, tyjo. Hej, tady něco je. Pojď. Mě už bolí ruce. Mám celý odřený. A to myslíš, že já, ale musíme pořád jít. Tam stejně. Vyšpláš to? Tyjo, tak to nevím. Ale nějaké mezírky tam jsou. Zkusím. Jo. To nedám. A moje noha. Dobré? Noha. Jo. Zkusím. Jo. Dal jsem to. Jo. Pojď, podám ti Hej, ruku. tady se potom nedá pěkně šplhat, tak počkej, bys zlomenou nohou. Tady je nějaký, to je lano. Pojď. Podám ti ruku. Jau, to bolí jak svině. Tyjo. Chceš se napít? Ne, Já mám. se každopádně napiju. Pojď, au. Taková filtrovaná čistá voda se jen tak nenajde.
Pojď. Dívej na toho robota. Dívej ten robot. To je zmutovan. To je nějaký zmutovaný TNTčko s inteligencí, nebo co to je. No, radši jdem. Pojď, já nemůžu moc dobře jít. Já taky ne. Musíme ven. No, Někde, to kde máš se dá pravdu. přežít. Jo. Tady nic není. Na drill. Hej, tady máš meč a drill. Meč mám, ale dík za drill. No. Pojď. Chceš pomoct? Jo, ale docela by mě zajímalo, jak se ti vlastně, kde jste vzali ti lidé? Přece tu celku nezabili. Já až tak měl nesmysly. Přece tu cedulku nenapsali lidé. Museli. Pozor! Co to? To byly halucinace. Já jsem tam nic neviděl. Jestli jsi tam něco viděl, ale vidím tam ty roboty. No, radši obejdem, ještě musou být nějací, prostě nějací divní. Pozor, zombie! Ne, pojď rychle, já nemůžu běžet vůbec. Sakra! Pojď, pusím se. Jo. To nedám. Pojď, rychle. Co? Pojď, dělej. Au, Jump, skočíš to? ukáž. Tyjo, Cože? tady je to tak radioaktivní, že to celé praská pod náma. Pozor, Ty jo. doufám. Teď. Au, můj kotík. Dobré, Ne, vůbec ne. jdu tam. Tady se... Fuj. Ty se tady probořila. A to je hnusná voda, že... Tohle vypadá jako nějaký starý bytovky. Mám jít za tebou dolů? Jo. Dobře. Fuj, to je hnusná ta voda. Já to zkusím co nejméně se jí dotknout. Cože? My zombie? Co to? Ukáž, co? Podívej se na to. Ne, jako... Ne. Zombici nemůžou být tak inteligentní, aby napsali cedulku. Se mi taky zdá, někdo si z nás dělá srandu. To nedám. Jsem pryč. A nebo... Je. Buď je to my zombie, anebo anglicky. My zombie. Moji zombíci. Já nevím. Je to možný. Použiju ten drill, jo. Jo. Pojď. Tak počkej. Jo, mi tak bolí šíleně ta noha, potřebuju krev. Jo, no. Tyjo. Krvací mi z toho, Jo, šíleně. ale fakt jo. Ne. Potřebujeme najít nějaký obvaz, nebo aspoň nějaký, Jo. nějaký pytlík Já krve. musím si představit. Rychle pojď, celé se to tady propadá. Vidíš? Sežereme vás. Co to je? Jdem. Sakra. Celiku! Sakra. Musím rychle najít něco, nějakou krev. My zombie. Pojď, rychle, musí se napít. Na. Sakra, musím najít něco. Teď to bytovky vypadají ještě slušně. Dobré. Hele, pojď sem. Hoď mi tu vodu, jestli tam ještě něco zbylo. Já ti to tím poliju, to zlepšuje, je to čistá voda. Na. Tak. Dík, to už je lepší. Hej, zombíci, pozor! Já jsem strašně slabý. Ne, nic nedělej, prosím tě. Nelítá přece v tom vzduchu ten zombie virus. Asi jo. Já jsem nakažený, protože ty boty pukly. No tak to je hodně blbý, musíme najít lék. Pojď nahoru. Já jsem mi šoufl. Postrčím tě, počkej. Ať nemůžeš tolik šlapat. Pojď. To nejde otevřít.
Pozor, pozor, zkusím to vyrazit. Já. Super. Uh, Docela hezky tady. Pojď, musíme najít nějakou postel. Super. Tady, rychle, pojď. Pojď sem. Pojď. A lehni si. Zkusím ti něco najít. Sakra. Nic v truhlách. Aha, tyjo, mu dochází kyslík. Rychle. Pozor! Pozor! Díky, kámo. Máš to u mě. Hele, vem si tu helmu na sebe. Je v ní plná bomba kyslíku. Rychle. Ne, nemám. Jo, tady. Už se mi začíná dělat líp. Já se nebojím tím koutníkem. Radši si lehni. Hele, No, lékárnička. Pozor! A koutník mě bolí jak Rychle, svině. vezmu nějaký vezmu tady náplast a ještě ti to obvážu. Tak, pozor, nehýbej se. Dej tam dezinfekci hlavně. Jo, nehýbej se. A hak. Teď vezmu tu Co? Nemáš nějaké halucinace? Tady ta lékárnička přece je. Proč jsi ji přendal? Co? No to je... Fakt tady je? Je? Jo. Super, tak tyjo, mně se ukazuje, že tady není. Já blázním, musím se napít, promiň. Tak, vezmu kořálku, tak a poliju ti to. Bude to trošku pálit. Co děláš srandu? Kořálku nikdy. Pomoc, to bolí. A teď si lehnout, zítra ráno to bude dobré. Co? Co to je? Každopádně Nic? si lehnout. Ty máš veliké halucinace. Asi jo, tyjo. Ještě si dobrou nějakou knížku. Ten načtený. Jo, já jsem fakt blázen. No, to je jedno. Musíme to tady nějak zabarikádovat, ať se nedostanou zombie. A už ten kotlík se zlepšuje. Už můžu aspoň chodit. Normálně. Tady máš nějaký brašny, jo? Tady máš brašnu. Díky. Brašnu, ano. Radši pojď, tady bych to nějak... Máš ještě padák? Nemám, já jsem ho vyhodil, byl celý potrhaný. Já mám ještě jeden, tak si ho radši vezmi. Kdyby nás to napadlo. Hele, já ho tady rozložím, je docela velký, ať se sem zombie nedostanou. Dobře, ale pak už tak musíme když tak utíct, jo? Jo. Neboj. Já tady Pojď lehnout. udělám, no, radši ne. Jdem si lehnout. Au, to bolí, ale ta rána. Radši mu to nebudu říkat, ještě by se naštval. Potřebuju taky nějakou, potřebuju hlavně protilék. Do 3 dnů je asi ze mě zombie, ale nebudu mu to radši říkat. No. Je tady něco? Nic. Ach jo, budu muset jít si... Hele, lékárnička. Je tady protilék. Super. Vytáhnu ho. Co tam můžeš dělat? Co tu děláš? Nechtěl jsem ti to říkat, ale vezmu ji tak. Já jsem nakažený. Já jsem si toho všiml už. A myslel jsem si, že to je protilék, ale to je jen další kořálka. Za tebou! Ne, skáčeme! Když tě tady budu určitě další, tak počkej. Dělej, skákej. Máš padák? Jo, mám. Počkej, já ho vezmu. Skáčem, 3, 2, 1, teď! Silný vítr, hodně silný vítr.
Kde jsi? Ceriku, kde jsi? Úplně zničej ten padák, ale radši si ho nechám. Ceriku! Já jsem dole, pomoc! Rychle do té místnosti. A co tady je? Sakra. Za barák. Rychle, pojď dovnitř. Ne. Kde jsi? Kde jsi? Ceriku! Vidím tě. Au, sakra, mě škrábl. Ještě, že škrabanec snad nezpůsobí nákazu. Ceriku, kde jsi? Sakra, bot blbý taky. Pomoc mi. Vyrazili to, sakra. Pomoc. Co to je? Fuj. Zase halucinace, jenom halucinace. Ceriku, kde jsi? Já tě slyším, ale nevidím. Padají tady nějaký sračky. To budou určitě ti lidé, co nás chcou asi zabít. Ceriku! Hej, halo, slyšíš mě? Pomoc mi, tady. Kde? Aspoň mi řekni, v jakém domě. Tak pod schodama. Pomoc mi, já to tady. Tam, kde jsme byli? Ne. Chtějí mi tady znásilnit. Ježíš, tak to ne. Radši se drž dál těch zombíků. Jo, tady jsi. Čau. Už mě chtěli znásilnit. Tyjo, to jde? Musíme rychle pryč. Pojď. Jo, já moc běžet nemůžu. Sakra. Rychle pryč. Jo, jdeme. Už se ti to uzdravilo trošku? Jo, musíme už to tak přečkat nebolí. noc. Já. To je zase ten debilní nápis. Tyjo, jdeme. Tudy. No, tyjo. Jaký bandita. Jo, tyjo. Hej, mám oblečení. Super. Už nás chtěl zastřelit. Tady máš. A luk mám dokonce. Nemůžu dýchat. Co? Nemůžu dýchat. Počkej, ty nemáš kyslík. Já to vydržím. Díky. Mám u sebe jedno a nemohl jsem ji nahmatat. Přesto, jak jsem byl úplně zesláblý. Dobré. Hele, musíme jít. Nemůžeme. Počkat, tady byla Slyšet nějaká bytovku. kniha. Kniha? Všechny nás zabijou. Jsou všude. Jsem jediný, který přežil, ale už to nevydržím. Jsou všude. Zajímavé. Pozor, po tebou zase ten bandita. Počkej, zastřelím ho. Sakra, netrefil. Můj poslední šíp. Dobré. A ještě Jo. mám? Poslední? Tak jako to ti můžu dát. Ne, já mám ještě. Jo, dobré. Ještě jsem nějaký měl v brašně. Pozor! Tolik banditů, tyjo. Tam je další bandita. A radši Tady jdem. Jdem. jsou nějaký infikovaný banditi. Ty pojď za mnou, pojď. Jo. Běžet nemůžu, ale. Voda. Voda, pojď sem radši. Ne. Pojď. Rychle. Počkej tady. Podíváme se sem, jo? Jo, sakra, zombie. Ne. Fuj, uši. Nic. Nahoru se nedostanem. Tady nějak sněží. Tady ne. Zkusíme se podívat na druhou stranu města. Viděl Hej, jsem tam je nějaký ten mutovaný zombík. Hej, on má na sobě kyslíkovou bombu. Tak jako... Hej, a ještě je plná. Zombík má na sobě... Tak to si děláš srandu. Ne, já jsem ji mám protrh. Ach jo. Je protrhlá. No, máme jen kalhoty úplně zničený. To je jedno. Jdem. Těm zombíkům je jedno kam chodí, hlavně, že si to zničej. Hele, pojď sem, pojď za mnou. Jo, počkej, já to vyrazím. Tyjo,
Tady toto. Tady Jak to musíme vyšplhat. Počkej, jdem úplně nahoru. Třeba to tam nějak skočíme. Celíku, pojď rychle nahoru, toho domu. Jo. Pojď. Au, ta rána, ten kousenec bolí. To už si začíná padat, máš tak 2 dny podle tohohle. No, taky. Tyjo, jsme tady. Jo, jsme. Tady bychom si mohli najít nějaký domek. Hej, vyteká láva, pomoc! Au, pomoc mi! Sakra, kyselina. Pomoc! Ne, počkej, tady se dají rozbít okna. Rychle. Doprčit! To musíme skočit. Pojď, 3, 2, 1.